Strana 27, cvičení 4, přečteme si zadání. Porovnejte pomocí matematických symbolů větší, menší, rovná se. Když si prohlížím tohle cvičení, jak si myslím, že byste to mohli zvládnout nejdřív samostatně. Takže si přerušte video, vyřešte a po chvilce si porovnáme řešení. Tak se dejte do práce. Když je porovnáno, k jakým výsledkům jste dospěli, uvidíme. 71 měsíců mám porovnat s 5 roky. Převedu rok, roky na měsíce. 5 x 12 to je 60 měsíců, to je méně, takže 71 měsíců je více než 5 roků. Je to delší doba. 3600 sekund mám porovnat s dvěma dny. V té tabulce nahoře bylo napsáno, že 3600 sekund je jedna hodina. No a to je opravdu méně než dva dny. 40 roků porovnat s 12 000 dny. 12 000 dní. Takže co ty roky? 40 x 365, mně to vyšlo 14 600 a to je víc. Tak, pět týdnů porovnat s 2100 hodinami. No, takže tady musím nejdříve jeden týden převíst na hodiny. Takže to je jeden týden má 7 dní, krát 24 hodin, to je 168 a pět týdnů x 5 týdnů 168 krát 5, 840. nějakých 40. No a 84 v každém případě méně. Tak méně. No, 36 minut porovnávám s dvěma tisíci sekundami, takže na sekundy 36 krát 60, 2160 mě to vyšlo. No a to je více. No a 12 hodin porovnat s 500 minutami na minuty 12 x 60, 720, to je víc. Tak, takhle jsem to počítal, takhle mě to vyšlo a takhle mě to vyšlo asi správně. Co vy? Došli jste ke stejným výsledkům? Tady to bylo trošku o počítání, takže pokud někde nějaká chybička se vloudila, prosím vás, neházejte flintu do žita, podívejte se, kde jste udělali chybu a poučte se.